Beyoncé a Jay-Z už jsou pár desetiletí jeden z nejslavnějších párů Hollywoodu. Ale spoustu let, vlastně prakticky od té doby, co jejich vztah vůbec začal, je taky pro nás sledují nejrůznější konspirační teorie, který teďka s tím, co se děje kolem P. Diddyho, akorát zesílili. Takže dneska se podíváme na to, co se za všechny ty roky kolem Beyoncé a Jay-Zho točilo, proč všichni děkujou Beyoncé a zkrátka rozebereme všechny podstatné teorie. A někdy je to fakt crazy. Pokud se vám video bude líbit, tak budu moc ráda za like a odběr a vrhneme se rovnou na to. Beyoncé a Jay-Z se poprvé potkali někdy v roce 1999. Beyoncé v tu dobu bylo 18 a jak řekla později v rozhovoru s Oprah Winfrey, byli s Jay-Zem rok a půl přátelé, než spolu začali chodit. Beyoncé v tu dobu bylo 19, Jay-Z mu 31 a byli už oba velmi úspěšní a známí. Jay-Z měl za sebou už několik úspěšných alb, spolupracoval s Kanye Westem nebo Mariah Carey a už taky vzniklo jeho hudební vydavatelství Rockefeller Records. Beyoncé v tu dobu už 2 roky byla členkou Destiny's Child a ty už měly na kontě taky několik hitů. A i přesto, že v tu dobu už byly známí, byly to jenom začátky jejich kariér a stanou se z nich jedny z nejslavnějších osobností světa. Jay-Z si na konto postupně připíše 24 cen Grammy, v roce 2008 založí nahrávací společnost Roc Nation, která funguje doteďka a od roku 2020 je výkonný producent vysílání Super Bowlu. A taky má net worth 2,5 miliardy dolarů a je takovej hudební magnát a taky teda první hiphopový miliardář. Beyoncé během své kariéry prodala víc než 100 milionů hudebních nosičů, což z ní udělalo jednoho z nejprodávanějších umělců všech dob. Je jediná žena v historii, jejíž 20 písniček se dostalo do top 10 v americké hitparádě, zároveň vyhrála 32 cen Grammy a to je nejvíc, co kdy někdo vyhrál. V roce 2014 se stala nejlépe placenou Afroameričankou a v současné době její net worth dělá 760 milionů dolarů. Není divu, že jsou společně považovaný za takovej hollywoodský power couple. Během let spolu spolupracovali na několika písničkách, což teda dozajistá pomohlo oběma v jejich kariérách. Vzali se v dubnu 2008, celá jejich svatba byla přísně tajná, dvojice své manželství nejprve tutlala a až o 4 měsíce později, když byl Jay-Z na titulní straně časopisu Vibe, přiznal, že se vzali. V lednu 2012 přivítali na svět svoje první dítě, dceru Blue Ivy. V červenu 2017 jim narodili dvojčata, dcera Rumi a syn Sir. A kvůli tomu, jak známý a úspěšný pár to byl a pořád je, tak celou dobu je prostě pronásledovali novináři a vlastně i veřejnost. A pokud se takhle moc úspěšný a vlivný, jako Jay-Z s Beyoncé jsou, vytvoří se i nějaký konspirační teorie, které vás prostě budou pronásledovat. A už dlouhý roky ta nejznámější a nejpropíranější teorie je, že jak Jay-Z, tak Beyoncé jsou členi Illuminátů. Vysoce postavení členi Illuminátů a tak nějak i mají rozhodovací právo o tom, kdo další je do tajné tajné organizace přijat. Já rovnou chci říct, že dneska se tu po dlouhý době zase budeme bavit o fakt jako konspiračních teoriích a jak už to tak bývá, tak tady ty teorie stojí na velmi nestabilních základech. Neexistují žádný pevný důkazy, jsou to prostě domněnky. Pro příklad hnedka jedním z důvodů, proč by Jay-Z a Beyoncé měli být členy Illuminátů, je trojuhelník, který dělají na fotkách rukama, což má symbolizovat tu pyramidu a vševidoucí oko. Ve skutečnosti to měl být diamant, který odkazoval na Jay-Zho nahrávací společnost Rockefeller Records, protože diamant je jakože ten rok. Tomu, když ukazoval tady ten znak, se říkal throwing up the rock a stačilo to k tomu, aby se rozšířila teorie, že jsou členy nějakého tajného společenství. A to nešlo jenom o ně, ale i o další celebrity, který dělali tady ten znak Illuminátu. Na druhou stranu, s tím, jak tady to téma bylo populární a lidi se pídili fakt jako po čemkoliv. Dělala bych to taky, jen tak, protože proč prostě ne? Jay-Zho písnička On to the Next One z roku 2009 taky vyvolala velký řeči, protože v tom klipu jsou věci jako krucifixy a lebka, která má symbolizovat Bafometa, což je modla, kterou měli uctívat templáři, takže spousta lidí to brala jako referenci na Illumináty, nebo že Jay-Z upsal svoji duši ďáblu výměnou za moc a slávu. Což je druhá věc. Ilumináti a upsání duše ďáblu se v těch teoriích častokrát prolíná. Někdy se dostanete do Iluminátu, abyste upsali duši ďáblu. Někdy dostat se do Iluminátu už znamená upsat svoji duši ďáblu. Ty teorie jsou různý. Podobným domněnkám se nevyhnula ani Beyoncé. Někteří lidi věří, že když si single ladies přehrajete pospátku, je tam několik skrytých
těch zpráv. Jsou lidi, kteří v tom slyší The world will bow to me, people tears will fall. Neboli svět se mi bude klanět, lidi budou ronit slzy. Moje teorie je, že tam uslyšíte cokoliv budete chtít, když to pustíte dostatečně krát a někdo vám k tomu ještě řekne, co tam máte slyšet. Takhle prostě mozek funguje a vznikla na to už hromada testů a pokusů. Já nevím, jestli se ještě někdo pamatujete, když po internetu kolovalo to, jak někdo šeptal a některý lidi v tom slyšeli zcela jasně jiný, ale jiný zase byli přesvědčený, že ten člověk šeptá Laurel. Laurel. Ty jména si nejsou ani moc podobný, ale stejně na internetu byly dva tábory lidí přesvědčený, že oni mají pravdu. A tohle je prostě něco podobného. Taky ve svých ilumináckých teoriích spousta lidí poukazovala na tenhle konkrétní klip Kanyeho, kde prosil Jay-Zho, aby ho nepřipravil o život. I've been sent here to give y'all the truth. Jay-Z, call me, bro. You still ain't called me. Jay-Z, call me. Hey, bro, Jay-Z, I know you got killers. Please don't send them at my head. Na druhou stranu by bylo fér říct, že tady ten klip je z jednoho koncertu na Kanyeho San Pablo Tour. Tohle nebyla jediná podobná věc, kterou tam řekl. On měl na koncertech i několik dost kontroverzních výroků a nakonec teda několik koncertů zrušil a odjel na psychiatrickou kliniku. Později stvrdil, že oni pod vedením Jay-Zho do něj cpou prášky pod záminkou bipolární poruchy, aby ho umlčeli. Pak mluvil o tom, že ho ovládají elity, nebo se ho snaží ovládat. Control me. You get what I'm saying? They can control Shaq. They can control Charles Barkley. They can control LeBron James. They can control Jay-Z and Beyonce. But they can't control me. Na druhou stranu Kanye měl posledních třeba dvou letech jako takovou hromadu šílených vyjádření a rozhovorů. Vzpomeňme třeba na ten jeho nechvalně známý rozhovor v Kukle, který vám tu ani nemůžu ukázat, protože pokaždý, když někam dám byt jenom video bez zvuku, tak mi YouTube automaticky hodí žlutý dolar. K těm ilumináckým obviněním se Jay-Z vyjádřil i ve své písničce s názvem Freemason, kde zpíval I said I was amazing, not that I'm amazing. Což znamená, řekl jsem, že jsem úžasný, ne že jsem zednář. I Beyoncé se k tomu vyjádřila a řekla, že ta věc Illuminati je blbost. Na druhou stranu lidi, kteří tomu věří, tak prostě nebudou věřit jí, když řekne, že to není pravda, protože to je přesně to, co by přece Illuminati chtěli, aby řekla. A pokud máte pocit, že tady z toho teda není cesty ven, protože neexistuje nic, co by mohla říct, aby jí tady ty lidi uvěřili, tak máte pravdu, je to přesně tak. Ale spousta lidí věří, že tady to celé je ještě temnější, že nejde jenom o nějaký symboly a tajný společenství, ale že je to něco, co jim umožňuje dělat fakt temné věci a vyváznout bez trestu. A ještě jednou bych tu chtěla zdůraznit, že se jedná jenom o konspirační teorie, založený na domněnkách a zdroj je většinou jakože jedna paní povídala a trust me bro. Nějaký solidní důkazy a zdroje tady nejsou a chci tady zdůraznit hlavně proto, protože ty činy, ze kterých jsou oba nařčený na základě tady těch teorií, jsou fakt vážný a já tu rozhodně nikoho z ničeho neobvinuju na základě klepů na Redditu nebo 4chanu nebo po dalších podobných diskuzních fórech. Tady to video je čistě informační, protože všichni teďka pořád děkují Beyoncé a psalo mi pár z vás, co to má jako znamenat, že se v tom prostě ztrácíte, což chápu. Podle tady těch teorií je Beyoncé fakt jako padouch, který nejenom že dominuje, ale hlavně ovládá ženskou hudební scénu a dominuje ji, protože ji ovládá a Illuminati to jenom začíná. Lidi Beyoncé spojují se smrtí zpěvačky Eliy. Podle tady ty teorie to totiž měla být právě Eliya, která se měla stát tady tou královnou hudební scény. A samozřejmě, aby toho mohla dosáhnout, byla členkou Illuminátů. Jenže si uvědomila, že to nechce a pokusila se vymanit z jejich kontroly, jenže v tady ten moment už pro společenstvo představovala hrozbu. A taky Illumináti nechali odstranit a na její místo dosadili právě Beyoncé. What's up, this is Beyoncé on the red carpet with one of the hottest female artists out here.
Miss Aaliyah, how you doing, girl? It's so good to see you. Aaliyah zemřela v roce 2001 při letecký nehodě a tohle se teda hodně propírá hlavně v souvislosti s písničkou J. Cole'a She Knows z roku 2013, která teďka opět v souvislosti s kauzou P. Diddyho obletila TikTok. Podle tady té teorie She Knows znamená Diddy a Beyoncé. She jako Sean a Knows jako Knowles, což je Beyoncino příjmení. A asi nejznámější část té písničky je ta, kde se zpívá Rest in peace to Aaliyah, rest in peace to Left Eye, Michael Jackson, I'll see ya just as soon as I die. A za skonem tady těch tří interpretů by měla podle tady teorie stát právě Beyoncé a P. Diddy. Jak Aaliyah, tak Left Eye byly interpretky, které Beyoncé měla chtít odstranit, aby se dostala na tu pozici nejúspěšnější interpretky, a Michael Jackson měl chtít odhalit Diddyho. A tak se ho zbavil Diddy, aby udržel pod pokličkou to, co se děje na těch večírcích. To, co má tady ty tři spojovat, je datum, kdy zemřeli, protože Aaliyah zemřela 25. srpna 2001, Left Eye 25. dubna 2002 při dopravní nehodě a Michael Jackson 25. června 2009 na zástavu srdce. Ta 25 je to, co mají všichni společného a má to být znak toho, že zatím stojí Beyoncé, Diddy a Illuminati, protože očividně potřebují nějaký znak. Proto hodně lidí říká, že jiný ženský umělkyně jsou nucený poděkovat Beyoncé, když vyhrajou nějakou hudební cenu, nejčastěji z Grammy, protože teda Beyoncé, i když už má hromadu cen, ještě nikdy nevyhrála Grammy za album roku. A na internetu můžete najít spoustu kompilací, kde zpěvačky ve svých děkovných řečích nějak oslavujou Beyoncé. My artist of my life is Beyoncé in this album for me. The Lemonade album was just so monumental, Beyoncé. It was so monumental and so well thought out and so beautiful and soul-bearing, and we all got to see another side to you that you don't always let us see, and we appreciate that. And all us artists here, we fucking adore you. You are our light. I also have to say thank you to Beyoncé, just so that way we keep the dance community safe. Beyoncé and I started out around the same time, and just like all of her fans, I fell in love with her. The first time I saw her, from her singing to dancing to acting, she can do it all. She's a triple threat and one of the most talented people I've ever seen. Beyoncé, whoo! In the fifth grade, I skipped school to see you perform. You changed my life, so thank you so much. You clearly are the artist of our lives. Slavná je třeba děkovná řeč Adele, protože ona rozlomí tu cenu, aby půlku dala Beyoncé a půlku se nechala. Někteří lidi taky tvrdí, že takový ten skandál, kdy Taylor Swift vyhrála Grammy a Kanye, než jí předal mikrofon, tak řekne, že nejlepší album má stejně Beyoncé, nebylo hulvácký a zlý, ale bylo to, že prej Kanye Taylor před Beyoncé chránil. I'm really happy for you, I'm let you finish, but Beyoncé had one of the best videos of all time. One of the best videos of all time. A jasně, celý jsou to spekulace, ale to je ten důvod, proč teďka teda všichni děkujou Beyoncé. Protože tadle, když nepoděkuješ, Beyoncé se tě zbaví teorie, se tak trošku prostě stala mím, jak už to tak bývá. Taky to nemůžu vynechat tweet od Si, kde píše: Baby, everything your own cat eats, kangaroo is dead, nowhere and purple penguins every day, my egg. Já to ani nebudu překládat, protože ten text nedává smysl, ale zkrátka, když přečtete jenom počáteční písmena každého toho slova, dávám to větu Beyoncé kidnapped me. Beyoncé mě unesla. Tenhle screenshot na Twitteru nazbíral kolem 600 tisíc lajků. A tohle některým stačilo, aby se mysleli, že je to pravda. Což... vím, já se na sebe budete psát, že jsem zlá a směju se lidem, ale jakože to prostě nejde. Já jsem si nejdřív myslela, že je to jenom vtípek, že někdo ze syna PR týmu si řekl, hele, teď se všude řeší Beyoncé a Illumináti, pojďme trošku rozvířit vodu, bude to vtipný, schválně kolik lidí se chytne, protože možná, fakt jenom možná bych na jejím místě udělala něco takového já a můj rozbitej smysl pro humor. Ale ne, je to ještě jednodušší, je to obyčejný Photoshop a si já nikdy nic takovýhleho nepoustla. Ale stejně to lidem stačilo, aby tomu věřili, a takovýhle teorie tu jsou už roky. Ale potom, co byl začenej P. Diddy,
Teorie o Beyoncé a Jay-Z se zase rozjeli, ještě jako na úplně jiném levelu, a stojí to hlavně na týhle paní, Jaguar Wright, o který si myslím, že už jste slyšeli právě teďka v souvislosti s P. Diddym. Jaguar se narodila v New Jersey v roce 1977, je zpěvačka a skladatelka, její kariéra začala v 90. i když teda sama řekla, že nahoru se dostává dlouho a nebylo to snadný. A když budu upřímná, já jsem do ní až teď, kdy se vyjadřovala o P. Diddym a právě o Beyoncé a Jay-Z, neslyšela. Ona dřív pracovala jako Diddyho dobrovolná zpěvačka, spolupracovala i s Jay-Z, ale na titulní strany novin se dostala až v roce 2022, právě potom, co na svých sociálních sítích sdílela komentáře o Diddym a tvrdila, že se v průběhu let účastnila jeho večírku, aby zachránila ty oběti. Pravda je, že Jay-Z byl dlouhý roky kamarád jak s P. Diddym, tak ale i třeba s R. Kellym. A R. Kelly má svůj samostatný skandál a taky to není vůbec hezký. Trvalo to 25 let, byly v tom zapletený i děti a v roce 2023 byl odsouzený na 31 let ve vězení. Mimochodem R. Kelly chodil s Eliou a když jí bylo 15, jemu mimochodem v tu dobu bylo 27, tak se vzali, ale pak teda sňatek anulovali dost možná právě kvůli tomu, že to bylo nelegální, Eli bylo 15, ještě tam to měly být zapletený nějaký falešný doklady totožnosti a R. Kelly donutil její rodinu podepsat dohodu o mlčenlivosti. Oni dva se znali už od doby, kdy Eli bylo 12, R. Kelly byl její mentor a producent jeho debutového alba a je možný, dost možný, že spolu začali chodit, když Eli byl ještě 14. Kolejou i zvěsti o tom, že po anulování manželství Eli chodila chvíli s Jay-Z, ale to tady není podložený a úplně bych to tu teďka neřešila, protože o čem spíš chci mluvit je, že koncem roku 2000 Eli jako 21letá začala chodit s Damon Dashem, což byl spoluzakladatel Rockefeller Records a v tu dobu, co spolu chodili, tak Jay-Z nahrál album s R. Kellym. A Dash řekl, že je prostě morálně špatně, že Jay-Z spolupracuje na nějakém projektu s chlapem, o kterém ví, že měl nedobrovolný styk s jeho holkou, nebo prostě s kýmkoliv. A později řekl, že Jay-Z se snažil Eliu zbalit, takže ten jejich údajný románek, nebo vztah, nebo cokoliv, o čem se mluvilo, mohlo být právě to, že Jay-Z se snažil dostat 19-20letou holku, zatímco jemu bylo nějakých 30. A pak teda skončil s podobně starou Beyoncé. Co se P. Diddyho týká, tak to byl dlouhý roky jeden z Jay-Zho nejbližších přátel. Jakože když říkám nejbližších, tak fakt myslím nejbližší. Reálně už se kamarádi od 90. a spolupracovali spolu i na nějaký hudbě. Spousta lidí si myslí, že Jay-Z přinejlepším věděl, co se na těch večírcích dělo, nebo alespoň o něčem věděl. Některý lidi si myslí, že byl do něčeho i zapojený. Takhle. Minimálně zatím nejsou žádný veřejný důkazy, že by do něčeho takového zapojený byl, takže tu nechci vznášet nějaký obvinění, který jsem si teďka vycucala z prstu. Pokud mám říct svůj názor, myslím si, že je pravděpodobný, že o tom věděl. Samozřejmě jsou lidi, kteří páchají hrozný činy a jejich rodina a přátelé o tom nemají ani tušení, ale do tohohle bylo zapojených tolik lidí z branže, dokonce i Diddyho syn byl obviněný, že si myslím, že je to nepravděpodobný. Na druhou stranu je taky možný, že o tom opravdu nevěděl. Diddy jako jeho kamarád mohl vědět, že by se to Jay-Z mu nelíbilo a pokud byste do něčeho takového byli zapojený, asi to nepoběžíte hnedka někomu vyslepečit, protože byste tím ohrozili i sami sebe. Na druhou stranu, jestli se Jay-Z kamarádil s R. Kellym, i když věděl, co udělal Eliu, proč by nemohlo vědět i o tom, co dělá P. Diddy? Minimálně aspoň o něčem. Navíc právníci, kteří jsou najatý proti Diddymu, už několikrát mluvili o tom, že znají další jména a u soudu odhalejí tady ty jména a že ty jména veřejnost šokujou, že nám prostě spadne brada. When we will name names other than Sean Combs, and there's a lot of names. It's a long list already. And of course, I already know who some of these individuals are, but because of the nature of this case, we're going to make damn sure that we're right before we do that. But the names that we're going to name, assuming that our investigators confirm and corroborate what we've been told,
are names that will shock you. Takže když vyšlo to všechno s Diddym na povrch, lidi začali ukazovat na to, že Jay-Z jako jeho blízký přítel se k tomu nijak nevyjadřuje. Ono to je ale fakt logický. Za prvý, Jay-Z se nikdy k dramatům a podobným věcem moc nevyjadřoval a hlavně tohle není nějaký obyčejný celebritovský skandál. Tady bude soud, hrozí vězení a v momentě, kdy máte právní tým, a to si pište, že Jay-Z má právní tým, tak první, co vám řeknou, je, ať držíte jazyk za zuby. Protože všechno, co řeknete, může a bude použito proti vám. Navíc teda Jay-Z mu a dalším Diddyho přátelům reálně hrozí předvolání. On teďka neřekne nic, naprosto logicky. A jasně, 50 Cent a další lidi si z toho dělají srandu, ale na jeho místě by se zachovali úplně stejně. Plus teda 50 Cent má v přípravě dokument ve spolupráci s Netflix o P. Diddym a i když teda ještě není žádný oficiální datum, tak jsem hodně zvědavá. Ne, že ne, protože 50 Cent už dlouho o Diddym veřejně mluvil a nechci říkat, že ho nikdo neposlouchal, protože to není pravda, ale rozhodně se tomu nedostalo takový pozornosti, jakou by si tohle téma zasloužilo. A teď se obloukem zase zpátky dostáváme k Jagger Wright. Protože ta na začátku října byla v rozhovoru u Pierce Morgana, kde mluvila o zatčení Diddyho a přidala do toho i nějaký svoje názory na zapojení Jay-Zho a Beyoncé do tady toho všeho. Tvrdila, že Beyoncé a Jay-Z mají stovky, ne tisíce obětí a že roky už tvrdí, že i Beyoncé a Jay-Z jsou monstra, že jsou odporný pár, který dělá odporné věci, jakože drží lidi proti jejich vůli, bezvládný je dostanou do letadla a někam je přesunou a je toho prej hodně. Ani říkat nechce. Jagger tvrdila, že má svoje vlastní kazety a viděla, co těm lidem oni dělají, že dokonce zná tři lidi, kteří jsou připraveni mluvit o tom, co jim Jay-Z s Beyoncé dělali, na což se podle mě nedá říct nic jiného, než ať je teda předá vyšetřovatelům, protože zatím to vypadá jenom jako výkřiky do tmy. A zatímco teda Jagger tvrdí, že nechce být slavná, že jenom chce, aby svět věděl pravdu, několik posledních let se do titulku dostává právě díky svým tvrzením nejen o Diddym, ale i o dalších interpretech. Ona už v roce 2020 obvinila Mary J. Blige ze sexuálního napadení s tím, že Mary J. skrývá svoji pravou sexualitu a rovnou teda taky dodala, že nemá žádný talent, aby toho nebylo málo. Tvrdila, že rapper Common ji napadl, tento popřel a je toho mnohem víc. Během let ona udělala fakt hromadu různých prohlášení a odhalení a je dost lidí, kteří jí věřejí. A samozřejmě je možný, že Jagger opravdu zná Hollywood, viděla spoustu věcí, prožila si spoustu věcí a všechno, co říká, je pravda, jenom prostě bude trvat, než to všechno tak nějak jako vyplave na povrch, stejně tak, jak se to stalo s Diddym. Nebo je to druhá možnost, že prostě dělá co nejvíc prohlášení, protože jí došlo, že jí to dostane do povědomí lidí. A nepíše se o její hudbě, píše se o tom, co říká o ostatních, ale třeba díky tomu přijde i na řadu i ta hudba a říká toho prostě tolik, že se někdy trefí. Nehledě na to, že o Diddym už několik let mluvilo několik dalších lidí, jako třeba právě ten zmiňovaný 50 Cent, takže bych se nedivila, kdyby se o tom v hudebním průmyslu šuškalo už nějakou tu dobu a ona je součástí hudebního průmyslu fakt dlouho. A jako když budu cynická, i rozbitý hodiny ukazují dvakrát denně správný čas. Další věc je, že spousta lidí v hudebním průmyslu Jagger odepsali s tím, že to prostě nemá v hlavě v pořádku a v červnu tohoto roku byla zatčena v Dallasu za krádež majetku v celkové hodnotě mezi 30 a 150 tisíc dolarů. A Jagger teda řekla, že to bylo za to, že mluvila. Překvapuje mě to? Ani moc ne. Proč to ale všechno říkám je to, že když se objevila u Pierce Morgana a řekla to, co řekla, Jay-Zho a Beyoncé právníci kontaktovali Morganův tým s tím, že ten záznam je prostě plný lží, který překračují nějakou legální hranici, že už to prostě není nějaký vymýšlení si, že už to jsou fakt nebezpečný, falešný a nepodložený obvinění. A skončilo to tak, že Pierce Morgan se omluvil a tu část z pořadu vystřihl, což v jeho pořadu není běžný, on běžně nevystřihává celý takovýhle segmenty a samozřejmě jsou zase dva tábory lidí. Podle jednoho to prostě byly nebezpečný a vážný obvinění a logicky, Jay-Z s Beyoncé nechtěli, aby něco takového kolovalo po internetu, protože by to špinilo jejich jméno. A podle druhého tábora je to, co Jagger řekla, pravda, ale Jay-Z s Beyoncé mají prostě drahý právníky a Jagger proto nemá důkaz a taky dokázali umlčet.
Mimochodem od té doby teda Jagger stihla jít do dalších rozhovorů a zase mluvila o Jay-Z a Beyoncé. Suma sumárum, jak Beyoncé, tak Jay-Z letos přišli o nějaký ty sledující, některý věří, že je to právě kvůli tady té kontroverzi, jiný zase, že Instagram prostě maže neaktivní účty. Podle mě je to kombinace obojího, ale myslím si, že bychom byli naivní, kdybychom tvrdili, že tady ta kontroverze v tom nemá žádný vliv. Upřímně si nemyslím, že Jay-Z a Beyoncé se upsali Satanovi nebo další podobné věci. A když to vezmu čistě pragmaticky, jenom proto, protože kdyby Beyoncé byla členem Illuminátu, nemyslíte si, že by zařídila, aby konečně vyhrála tu Grammy za album roku? Očividně jí fakt moc chce, že jí všichni, kdo jí vyhrajou, musí zmiňovat ve svých těchovných řeči, nebo se jim údajně něco stane. Vždyť Beyoncé už těch cen má tolik, že jeden navíc by se v tom ztratila, nikdo by se neptal. Na druhou stranu, ať už jste je měli za hollywoodský miláčky, nebo krvežíznivý bestie, je dost možný, že nejsou těmi, za koho je považujete. Tohle už bude z dnešního videa všechno, doufám, se vám líbilo, budu moc ráda za váš názor dole v komentářích, taky za like a odběr, pokud se vám video líbilo, mějte se krásně a uvidíme se zase příště. Ahoj!